Ahoj kytaristky, ahoj kytaristi, tady Jenda Gitara, dneska něco, co asi spíš sluší akustický kytaře, než unplugged. Jednoduchá finta, řeknu vám, jak se to dá naučit. Finta. Jde o to, udržet ten palec, to je hlavní, to je největší figura tady toho celého. Co se potom děje s těmi ostatními prstama, je jedno. Abyste se nenudili a furt se drželi ten palec a mohli něco dělat taky tady, tak pamatujte na poučku chytrých studiových muzikantů. Sem pocať, na kytaře se vydělávají peníze. Tohle už je taková jako sranda. My dokonce ani nebudeme potřebovat tady ty pražce. Nám bude stačit tady do třetího pražce, protože nám bude stačit pentatonika. Ečková, takhle hezky. Samozřejmě je to žádný blues, takže Ačko, Atky, Ečko, Háčko. Teď je to cvičení, jo. Takže já vám ukážu jenom tu první část, jak začít prostě fakt zlehka. A vtip je ten, že vlastně i na těch basech, nějaký, to můžete obohacovat, tam můžete to snažně obohacovat i na těch strunách pod tím. Já se zatím vystačím s dvěma prstama, dá se vystačit i s jedním takhle prostě takový drapák si děláte. Jednoduchý začátek, samozřejmě potom, když se zvládnete tohle, jako já se to teďka taky učím, tak pak už se tam dá, že z ty pentatoniky dodat jako lecos a můžete se s tím hodně pohrát. Ale tady, jako ve všem na kytaře, nejdůležitější je dobře zvládnout ten základ. A to, co jsem vám předvedl, je opravdu jenom palec, ukazováček a hlavně furt držet ten rytmus. Taky v tom ještě nejsem dokonalý, ale bude to. Nechtěl jsem vás trápit metronomem, ale jak se to cvičí s metronomem ideálně. Mějte se.